Zdravé co děje, jak se máte? Čau, já jsem HackerCZ. OK, pro příště už jsem myslím vlastní pozdrav. Každopádně zdar lidi, já vás vítám u tady toho dalšího videa a v tady v tom videu si řekneme něco o DLCčkách, o DLC mapách, o DLC zbraních, krátká a dobře o DLCčkách. Takže jdeme na to. A ani nevím, kde vlastně začít, jestli mám začít tím, že teď probíhá Double Crypto Key Weekend na Black Ops 3, takže jo, až tady to video skončí, upozorňu, až tady to video skončí. Tak jo, běžte všichni hrát a doufám, že vám něco padne a doufám, že mi to napíšete dolů do komentářů, bylo by to vážně super. Takže jo, takže probíhá Double Crypto Key Weekend, což je za tu dobu třetí od té doby, co ta hra vyšla. Wow, hustý, vážně hustý. Každopádně v pátek vyšel celkem dost, ale sakra dost velký update týkající se Black Marketu, DLC zbraní a těch věcí. Pokud máte Season Pass, dostanete v podstatě jeden supply drop, který vám garantuje, že vám padne nějaká zbraň zdarma a 10 rare supply dropů zdarma. Pokud máte Season Pass, není to super? Je to super, no, ne zas tak tolik, mohlo by to být ještě víc suprovější, ale OK, pokojíme se s tím, co sakra máme. Mně ze supply dropu, který mi garantoval, že mi padne nějaká zbraň, mi padla nějaká posraná kudla, takže ano, asi si dokážete představit moje nadšení. No a z těch 10 rare supply dropů mi padl fucking FAMAS, já jsem se k tomu FAMASu dostal jako slepým ghostlím. Vůbec jsem netušil, že nějaký update bude. Za druhý, jsem sakra netušil, že v tom updateu budou zbraně, protože kdybych to věděl, tak OK, stejně bych vám o to nenatočil video, ale to je jedno, bylo by prostě dobrý to vědět. OK, jo, bylo by to super, věděl bych to, o co se tak nějak jako jedná. A najednou otevírám supply dropy, najednou bum, nějaká prostě zbraň, kterou za prvý neznám, za druhý jsem ji v životě neviděl v této týře a vůbec nevím, o co sakra jde. Pak najednou koukám a po minutě asi na čumění na tu zbraň si uvědomu, hej, to je sakra FAMAS, to je ta zbraň z Black Ops 1, která byla fucking overpowered. OK, super. Super, jsem frajer, no dobře, ne až tak tolik, když jenom trošku, no dobře, tak brutálně moc, ale to sem teď nepatří. A tak jsem si uvědomil, hej, teď já jsem sakra jeden z prvních lidí, co má tuhle tu zbraň, ani si nedokážete představit, jaký štěstí jsem měl, že mi padla právě tady ta zbraň. Mně, který mu nemá ani MP40, nemá ani MX Garant, nemá ani tu debilní sniperku, kterou bych stejně teda nechtěl, ale hej, prostě mám fakt jako dvě zbraně, které mi padly z Rare Supply Dropu. A mi prostě z Rare Supply Dropu padne FAMAS, který tam byl přidaný ten den, kdy já jsem ty Rare Supply Dropy otevíral. A teď se ještě trošku vrátím k tomu FAMASu. Lidi, co měli rádi FAMAS v Black Ops 1, tak ho tady budou milovat, protože se v podstatě nic nezměnilo. Až teda na Ironsight, který je teda v podstatě stejný, ale jo, v podstatě se nic nezměnilo. Ta zbraň je fajn, je zábava s ní hrát, což se o většině zbraní v této hře moc říct nedá. Každopádně, FAMAS je fajn. Je overpowered? FAMAS není overpowered, definitivně ne, tak jako v Black Ops 1. Podle mě tu zbraň trošku nerfli, což je jenom dobře, protože ta zbraň to nutně potřebovala. Overpowered prostě není. Ten feeling je stejný jako Black Ops 1, ale overpowered není. Jsou zbraně ze supply dropu pay to win? Definitivně nejsou. Zbraně ze supply dropu definitivně nejsou pay to win, protože většina těch zbraní je naprosto k ničemu. Až na MP40 a právě FAMAS. MP40 pro mě pay to win je, protože mě ta zbraň vyhovuje ve všech směrech. MP40 je zbraň přesně pro mě, takže ano, pro mě MP40 pay to win je, ale třeba někomu ta zbraň vůbec nevyhovuje. Někdo tu zbraň prostě nemá rád. Prostě zbraně, co supply dropu pay to win nejsou. A pak ještě v updateu do Black Marketu přidali kontrakty, což je něco na způsob challengeu, prostě za nějaký určitý killy nebo něco takového. Dostanete buď to supply drop nebo crypto, něco takového. Úplně přesně se o tom ještě nic neví, protože je to všechno coming soon. Jediná challenge, která tam zatím je, tak to je to, že vy vlastně musíte vydat 75 zápasů a za to dostanete 10 rare supply dropů a jeden supply drop, který vám garantuje, že vám padne nějaká zbraň. A abych se tak nějak dostal k DLCčkám, jakožto mapám a tak dále, do recenze na první DLCčko nebylo, nebude už asi nikdy, ale recenze na druhý DLCčko asi taky nebude z největší pravděpodobností, ale recenzi na třetí DLCčko už vám slibuju a to je fakt něco, že vám to slibuju. Když ano, jakmile bude třetí DLCčko, 100% bude recenze. Možná bude i na druhý DLCčko, ale nic neslibuju. Takže jenom tomuhle, abyste věděli. No a tak nějak si pojďme zhrnout první DLCčko. První DLCčko zhrnu tak, že jediná dobrá mapa, která je vizuálně dobrá a celkem i hratelnostně, je Splash. Ta mapa je fajn, je super barevná a je prostě v pohodě. Ostatní mapy jsou takový jako mech, no jako ne, no prostě. Mapa Skyjacket, předělávka Hijacket, je nejhorší mapa pomalu z celý tý hry, takže prostě to DLCčko je špatný. Až na zombíky, zombíci jsou super, zombíci jsou fakt parádní a Splash.
Zombíci a Splash, to je jediný dobrý na prvním DLCčku, takže ta recenze by stejně vypadala tak, že všechno je na píču a tak dále. Jo, takže jen tak nějak, aby se nestali to zhrnuli, takže jo. OK, to je tak nějak všechno, pokud se vám video líbilo, tak dejte like, což je tady někde dole pod videem. A pokud byste mi chtěli pomoct mě a mému kanálu rozrůstat se dál, nabrat co nejvíc lidí, tak tady to video sdílejte, hodně by mi to pomohlo. Takže to je tak nějak všechno pro tady to video, mějte se hezky, užijte si zbytek dne a zatím čus.